Můžete nám jenom rychle zhodnotit dnešní zápas? Tak já si myslím, že z naší strany to nebylo úplně špatný. Škoda výsledku o 12, že jsme dotahovali, ale bohužel nedotáhli. Vyfoulovala se nám jedna důležitá hráčka už ve třetí čtvrtině. Takže si nemyslím, že jsme předvedli žádný špatný výkon, ale my hlavně jsme se připravovali na příští týden, kdy si poměříme síly s Trutnovem. Myslíte, že to bylo jenom tou hráčkou, nebo byl problém i někde jinde? Byl hlavně problém v nás. Špatně jsme si přebírali hráče, nedobírali jsme si je, chodili nám tam, jak jsme chtěli. Plno hráček mělo plno faulů, takže ani nemohlo faulovat. Padaly docela levný koše, ale i přesto si myslím, že jsme bojovali do poslední vteřiny. Tak děkuju a hodně štěstí do příště. Díky moc.